Na zdar lidi zdraví vás polárkač u třetího dílu našeho Blender tutoriálu bo tutoriálu na Blender, to je jedno, jak chcete. O, co říkáte, že bychom si dneska už trošku o, po, poeditovali o, tu naší kostku. Já myslím, že to je parádní nápad. Jak to teda uděláme. O, jednoduše získneme top. <laughs> co Co nic víc vám na to de facto neřeknu. Ne, samozřejmě, že ukážeme si i něco víc. Ale teda, o, pomocí klávesové zkratky TAB o, přepínáme mezi Edit modem a Object modem. O, myslím, že už je jasný, že Object mod nebo Object mode je, že vybíráme celý ten objekt a Edit mode je o, de facto na editování toho objektu. O, v podstatě můžeme tam vybírat jednotlivé ty vertexy, to znamená, tady tyhle ty body. Jak vidíte, zase na ně platí stejné pravidlo, to znamená, G můžete posouvat, s tím, že teda můžete zamknout nějakou tu osu. Můžete vybírat víc, víc těch vertexů, s tím, že teda vyberete jeden pomocí pravýho tlačítka myši. Stisknete Shift a opět dáte pravý tlačítko myši a vyberou se vám. Můžete takhle vybrat a samozřejmě se všema i takhle různě pohybovat ja, můžete z toho udělat buch ví co. O, pak tu je teda o, ještě další výběr a to jsou, jestli tohle přepnu jenom teda na tu pohybovací osu nebo jak tomu říkat, o, můžete tady vybírat i o, ty hrany. O, na test klaus vás zkrátka tuším Shift Tab. O, není to Shift Tab, Ctrl Tab, pardon. To znamená Ctrl Tab. Jak vidíte, teď máme zakliknutý vertexy a jsou tady edge, to znamená dáme edge a teď budeme vybírat celý ty hrany. Jak vidíte, o, také můžete teda vybírat. S tím, že zase platí stejný pravidlo, chceme jich vybrat víc, zmačkneme Shift a pravý tlačítko a vybíráme. Pak tu je teda ještě face, což je, že vybíráme takhle celý ty n -úhelníky. Jenom byste to takhle viděli. A samozřejmě zase se s tím dá různě pohybovat, jo. To myslím, že vám je jasný, že to tady nemusím nějak extra zdůrazňovat, jo. Takže si můžete udělat nějakou extra deformovanou kostku, která vypadá jak buchví, Tak, tabem se zase můžete přepnout zpátky do object modu, kde teda už zase pohybujete jenom celkově s tím objektem. Co ještě bychom si mohli říct, ať to není tak krátký, jsou různé pozice těch voken, nebo ne voken, toho, toho, pohledu, co my si tady vlastně také děláme, znamená ta rotace a tak dále. Kdyby my jsme to chtěli opravdu čistě ze zhora, tak zmáčneme numpad 7, to znamená sedmičku vlastně na numerické klávesnici. Jo, a máme pohled ze zhora. Kdybychom to naopak chtěli ze zdola, tak dáme CTRL sedmičku. Jo, a máme to ze zdola. Je to vidět takhle jako důkaz, že jo, tady je ta osa těch, nebo tam zříška základní. A teď vlastně s tím rotuju, tak je to takhle vidět, že jsme vlastně byli ze spoda. O pak je tu teda ještě trojka z boku, jednička ze předu tuším a zase opačný strany pomocí CTRL to znamená takhle jsme to oběhli celý o, existuje tu teda ještě 8, 4, 6 a 2 která to teda takhle rotuje po určitém úhlu což mi nepřijde zrovna nějak extra praktický nebo o, nějak to nepoužívám ale využití se to samozřejmě najde a pak konečně Uh, jsem nechtěl. Uh, je tu ještě pětka, což je teda zapnutí perspektivy. Uh, ta perspektiva, uh, já nevím, jak to, jak to nějak přesně vysvětlit, ale ono <coughs> uh, je to de facto, když se na ten objekt koukáte v reálu, tak vlastně používáte jakoby dvě oči, že jo? takže to nevidíte přesně rovně, ale je to tak nějak, uh, jakoby ne zaoblený, ale... O, vidíte to prostě prostorově. Já nevím, já nevím, jak to líp vyjádřit. Když si dáte, o, vypnete tu perspektivu, tak vidíte jakoby tu rovinu přesně. Jo, o, tohle se docela špatně, nebo aspoň pro mě vysvětluje. Já opravdu nevím, jak bych vám to přesně vysvětlil. Ale každopádně, když budete dělat už nějaký výsledný výsledný objekt, který chcete už renderovat, vždycky si to přepněte na tu perspektivu a koukněte se na to, jak to vypadá. Jo, protože když takhle máte vlastně vypnutou tu perspektivu a koukáte na to, to může to vypadat dobře. Když si ale zapnete tu perspektivu, tak už tam vidíte prostě takový zajímavosti, co tam prostě nemají být, vypadá to nereálně. Jo, ta perspektiva vlastně já opravdu nevím, jak to vysvětlit a cítím se docela kvůli tomu teď blbě, protože <laughs> uh, nevím, jak vám to mám vysvětlit. to se fakt omlouvám, ale prostě ta perspektiva se asi vysvětluje docela špatně. Uh, co tak na závěr, teda takovou třešničku na dortu uh, je nula, zase na numerický a to je teda kamera. To znamená, je to ten objekt, o, díky kterému pak renderujeme tu scénu. O, díky té kameře vlastně můžeme nastavit, co se bude renderovat. Zase platí na to o, ty samé pravidla, to znamená, G se to posouvá, R se to různě natáčí a tak dále. Tuším, že S nefunguje, respektive funguje, teda ona se nám takhle divně zvětšuje. Ale nedělá nám to nic s tou scénou, jo? je to jenom prostě, že se ten objekt zvětšuje a vypadá to pak zvláště, může to zaclánět různě a tak dále jo, vidíte, tak jenom abyste to teda um, teda doufám, že to nic nedělá, jo, nedělá, dobrý, já už jsem se lék právě teď, to, no, dobrý o, jako třešničku na dortu teda jsem říkal, o, nebo neříkal možná, ale vyrenderujeme si něco O, můžeme na to použít buď F12, znamená klikneme na F12, a vidíte, máme tady ještě od minule vlastně nastavené textury. O, tady to teď nebude vidět, protože nejsem v té scéně, ale nastavili jsme si tam ten Wood, tuším, že to byl. A tady vidíte ty barvičky je tady vlastně ta naše deformovaná kostka a tak dále. Escapeem z toho zase vypadnete. O, případně můžete tady dát o, render nahoře a render image. Je to jedno, oboje je to stejný. Tak, o, teď jenom teda, abych vám to ukázal, tak tady máme nastavenou tu texturu. Jo, je to ten vůd, o, když se tady třeba nastavíme, clouds tady by někde mohl být, clouds tady, a teď se to vyrenderujeme, tak to zase bude jiný. Jo, vidíte, že to teď vypadá takhle. To si samozřejmě můžete zkusit, protože myslím, že na tomhle na nic těžkého není, i když o, ty textury občas jsou složitý, ale můžete si tady třeba nastavit jo, ty různé barvičky, jo, to zase tak, tak těžký není. Jo. Říkám, pohrajte si s tím. Jo. Je lepší si s tím pohrát, prostě samotný přijít na ty věci sám, než prostě de facto to někde odposlechnout a myslet si, že, že už to člověk umí a prostě pak to stejně zapomene. Takže jo, to bude pro tenhle díl všechno, jestli se vám tenhle díl líbil, dejte like, jestli nemáte odběr, dejte odběr a já se na vás těším u dalšího dílu, ahoj.